Červík a muchomůrka. Není to žádný med být červíkem. Představte si, že byste neměli nožičky a museli byste se celé dny jen kroutit jako červ na suchu. Proto, ač to nemusí být vždycky pravidlem, bývají červíci náramně navstekaní tvorové. Ten, o kterém si budeme povídat, je ovšem stekloun přímo výstavní. Už samo jeho jméno nám to napovídá. Jmenuje se totiž červík škarohlíďák. Žije už roky na jedné plané jablunce na kraji zvonečkového palouku. Každý rok se stěhuje do nového jablíčka, ve kterém má všechno, co takový malý červík potřebuje. Zásobí jídla na zimu, vrtačku na vrtání třešní a malin, pilku na vyřezávání oken a dveří u svého jablka, dalekohled, aby měl ze své výšky patřičný dohled, karty na pasiánc a tak dále. Na své jablečné obydlí byl červík vždycky hrdý a nejednou si sám pro sebe při cestě domů mumlal. Není čerstvější a krásnější domeček, než je domeček červíka škarohlíďáka. Jednoho tichého a líného raně podzimního odpoledne si takhle škarohlíďák vysedával v otevřených dveřích svého jablka, v jedné ručce kousek borůvky a v druhé dalekohled. Zkoumal na paloučku každý detail, co, kde, kdo a jak, jestli všechno správně roste a jestli náhodou někde není nějaká slavnost, kam by ale samozřejmě stejně nešel, protože je přeci škarohlíďák a takové nějaké hloupé společenské události ho vysloveně odpuzují. Náhle kdesi nedaleko uslyšel prasknout mech. Rychle tím směrem namířil dalekohled a vzrušeně hledal, co jen takový praskot způsobilo. Když to uviděl, málem mu dalekohled vypadl z ruky. Mezi hlínou a mechem se ze země vyklubal klobouček nádherné červené muchomůrky. Klobouček byl zatím malý a kulatý, za to ale posetý spoustou bílých puntíků a tak leskle červený, že v té zeleni zářil jako rubín. Škarohlíďák si pomyslel. No, to by byla ovšem nádhera, kdyby se taková houba, až doroste, stala mým novým domečkem. To by mi ale ostatní červíci, co červíci, celý les a palouk, všichni by mi záviděli, jaké mám úžasné obydlí. Tak červenou střechu široko daleko nikdo nemá. Nikdo. A trvalo asi 10 vteřin, než škarohlíďák slezl, či přímo sjel po svém líkovém provaze do trávy pod jabloní. Když došel k muchomůrce, chvilku ji obcházel kolem dokola, pak si významně odkašlal a spustil. Vážená houbo, rád bych se vás zeptal, jak ještě dlouho porostete. Potřebuji si totiž zbalit ve svém jablku všechny věci a rád bych to stěhování do vás dobře naplánoval. Muchomůrka na něj upřela napřed jedno a pak i druhé oko a zakroutila nevěřícně hlavou. Jak to myslíte, vážený červíku, stěhování do mě? Červík se zatvářel netrpělivě. Inu, zkrátka a dobře, hodlám se do vás nastěhovat, drahá houbo. Muchomůrka se však zatvářila velmi rozezleně. Tak to v žádném případě, pane. Do nás muchomůrek se nikdo stěhovat nesmí a nebude. My nejsme ničí domeček, ten máte tamhle na větvi. Červík pyšně zvedl nosík. No já se tu s váma nebudu dohadovat, houbo. Moje jablko není teď na podzim už tak červené, jako váš překrásný klobouček, proto si pár dní počkám, než vyrostete. A poté si do vás nastěhuji všechny své věci a ptát se vás na to nebudu. A na ta slova se k muchomůrce otočil zády a vydal se pyšně jako páv zpět do svého jablka. Od té chvíle se hodinu co hodinu chodil na muchomůrku podívat, zda už mu vyrostla natolik, aby se do ní i s veškerou svou domácí výbavou vešel. Muchomůrka pokaždé o kousek vyrostla a pokaždé mu také pohrozila. Jestli ty se sem, červíku, nastěhuješ, tak ti ukážu. Ještě rád popelášíš zpátky. Červík se ale vždycky jen pobaveně ušklíbil a nic na její slova nedbal. Příštího dne, hned jak se probudil, popadl dalekohled, aby se podíval na to, jak houba vyrostla. Ale v zápětí ho upustil na zem, protože muchomůrka přes noc vyrostla tak, že byla vidět na dálku i bez dalekohledu. Červík začal okamžitě balit. Na obrus, který měl na stolku, začal házet obrazy, na kterých měl namalovaného jako správný samolibý červík jen sám sebe,
pletené čepičky a noční košile a do peřiny zase zabalil hliněný talíř, hrnec, misku a dřevěný příbor. To všechno si pak naházel přes rameno, až se celý pod tíhou věcí prohýbal a vyrazil k muchomůrce. Ta se tvářila, jako by se jí jeho přistěhování netýkalo. Dívala se opačným směrem a nijak na červíka nereagovala. Škarohlíďák si už ale vybalil nářadí a teď se na muchomůrku zamyšleně díval. Mám v tobě vyvrtat 1 dvířka a 1 okénko, anebo budou lepší okénka 2. Pěkně velká, aby bylo uvnitř hodně světla. Taky ještě nevím, jak jsi tvrdá nebo měkká, abych si o tebe nezlomil vrták. A přikročil k muchomůrce a kousek jí ukousl a spolkl. V tu chvíli se s ním začalo všechno točit. Celé bříško se mu zkroutilo a rozbolelo. Oči začaly slzet a škarohlíďák už myslel, že se blíží jeho poslední hodinka. Co se to děje, pro Krinda pána? Že ty jsi byla houbo otrávená? Bříško mě bolí, v krku mě pálí. Fuj, co to jenom může být? Dopotácel se doprostřed paloučku, břicho si držel oběma ručkama a pak tam omdlel. Když se ráno zbudil, byl zpátky ve svém jablíčku a na pelesti jeho postýlky seděla chlupatá housenka. To svět neviděl takového hloupého červa. Jíst muchomůrku, co pak se to dělá? Máš štěstí, že jsem zrovna lezla kolem. Naložila jsem tě na hřbet a odnesla domů. Celou noc tě tu kurýruju, nemehlo jedno. Červík nervózně polkl, zašeptal něco jako No, děkuji vám. a usnul tvrdým spánkem. Zdálo se mu o červených houbách, které vypadaly jako rubíny a zářily i v měsíčním světle. V žádné z nich ale, už jak těživ nechtěl bydlet.